V systému ABB Free at Home můžete vytvořit oblíbená nastavení. To vám umožňuje zobrazit přehled nejčastěji používaných nastavení. Tato možnost je užitečná při ovládání systému ze smartphonu. Jak vytvořím oblíbená nastavení? Oblíbená nastavení lze vytvářet v uživatelském profilu. Přihlaste se pod požadovaným profilem na tabletu nebo počítači v režimu ovládání. Tuto funkci nelze nastavit ze smartphonu. Nyní se nacházíte v hlavní nabídce. Zvolte plán budovy nebo matici. Otevřete nabídku oblíbených klepnutím na rozbalovací nabídku vpravo nahoře. Zvolte ikonu nástroje pro úpravu této nabídky. Vyberte vaše oblíbená nastavení klepnutím na možnosti ovládání na plánu budovy, které se následně objeví v nabídce oblíbených. Uložte nastavení klepnutím na tlačítko OK. Jak upravovat nebo odstraňovat oblíbená nastavení? Oblíbená nastavení můžete upravovat klepnutím na ikonu nástroje v nabídce oblíbených. Klepnutím na ikonu odpadkového koše můžete oblíbená nastavení odstraňovat. Nová oblíbená nastavení lze přidávat klepnutím na ikonu nástroje. Uložte nastavením klepnutím na tlačítko OK. Jak spravovat oblíbená nastavení? Oblíbená nastavení pro příslušný uživatelský profil lze spravovat z nabídky oblíbených na smartphonu, tabletu nebo počítači.